Ahoj všichni, krásný den, já vás vítám u nového videa a dneska se budeme bavit na téma veganské kosmetiky. Mám tady produkty, které jsou určené na tělo, na vlasy, ale třeba i k líčení, takže si spolu určitě ty jednotlivé oblasti probereme. Ale ještě předtím, než se vrhneme na ty jednotlivé produkty, tak bych chtěla shrnout to, co vlastně ta veganská kosmetika je. Veganská kosmetika je certifikovaná kosmetika, která zaručuje, že vlastně ty produkty a jednotlivé složky v těch produktech jsou rostlinného původu. Produkty nesmí obsahovat žádné složky živočišného původu, jako je třeba lanolín nebo med. No a samozřejmě se to vztahuje na všechny složky z těch produktů, to znamená, že třeba u laku na nechty, na ty štětečky. Jak už jsem říkala, tak já vám dneska ukážu jak dekorativní, tak pečující produkty. Nejdřív se vrhneme na tu dekorativní kosmetiku, protože vlastně ty jednotlivé produkty, které vám tady budu dneska ukazovat, jsem použila i dneska. A myslím si, že to líčení vypadá moc hezky. Čím začnu, tak je BB krém od značky Jaya, což je BB krém, který je určený na smíšenou až mastnou pleť. A jak můžete vidět, tak to sjednocení pleti je moc hezký. Já jsem teda použila dvě takové lehoučké vrstvičky a nanášela jsem ho houbičkou. Myslím si, že ten efekt je moc hezký, že je to ideální na každodenní líčení. A zároveň ten BB krém obsahuje i SPF 15, takže vás chrání proti slunečnímu záření. Já mám ten úplně nejsvětlejší odstín, což je odstín Light, a myslím si, že mi sedí krásně, že opravdu je i dostatečně světlej, což je u mě poměrně často problém, protože některé ty produkty nejsou světlý dost, ale myslím si, že tenhle ten BB krém a tím odstínem se mi trefil úplně skvěle. Nejenom, že tu pleť sjednotí, taky kryje nedokonalosti a já si myslím, že úplně v pohodě nahradí i make-up. Potom tady mám tvářenku od značky KVD Vegan Beauty, což je tvářenka, která je v odstínu Honeysuckle. Myslím si, že ten odstín je taky moc hezký, že je to přirozená barvička, která se bude hodit k většině líčení, že je vlastně i dostatečně světlá, takže je hezky přirozená. Ale co se týká té pigmentace, tak musím říct, že tahle tvářenka má tu pigmentaci opravdu hodně vysokou. Já mám značku KVD Vegan Beauty moc ráda, ty jejich produkty jsou opravdu kvalitní, držej celý den a výjimkou není ani tahle tvářenka. Mimochodem má úplně nádherný balení. Co se týká textury, tak ta je taková hedvábná, možná až sametová, no a má matný finish. Co bych řekla, že už je trošičku na pomezí dekorativní a pečující kosmetiky, tak je tónovaný balzám Narty od značky Knipe. Já jsem si vybrala odstín Natural Rose, což je zase ten nejsvětlejší odstín, který je víc do růžova a myslím si, že ten efekt je taky moc hezký. Za mě je tohle ideální volba, hlavně teďka přes zimu, kdy máme ty rty hodně popraskaný, hodně suchý, ale chceme třeba trošičku těm rtům dodat barvu. Tenhle balzám můžete sehnat ve více odstínech, já jsem koukala, že tam jsou tóny třeba i do červená, obsahuje avokádový olej nebo třeba mangový máslo a musím říct, že je krásně lehoučkej. Co se týká pleti, tak mám tady dva produkty, oba dva jsou na odlíčení a já začnu dvoufázovým olivovým odličovačem od značky Jaya, což je produkt, který je ideální nejenom na celou pleť, ale hlavně na oči a na rty, pokud třeba používáte takový ty dlouhotrvající dvoufázový rtěnky. Tenhle ten odličovač je totiž dvousložkový, to znamená, že před použitím je důležitý ho protřepat, aby se obě dvě ty složky olej a voda promíchaly a aby fungoval tak, jak má. No a musím říct, že krásně odličí ten klasický denní make-up i třeba nějaký výraznější voděodolný. Potom tady máme čistící a odličovací želé od značky Ren, což je za mě takový unikátní produkt hlavně tou texturou, protože je to opravdu takový olejový želé nebo olejový gel. No a tenhle ten gel je určený hlavně pro suchou až normální pleť. Tenhle gel vyživuje, je to vlastně želé na olejové bázi, takže si poradí hravě i s voděodolným make-upem nebo třeba s SPF. Krásně vyživuje a musím říct, že ta netradiční textura mě hodně baví. Na tělo tady mám čtyři produkty a já začnu trošičku nečekaně kojeneckým olejem, což je olejček, který je určený primárně pro nejmenší. Ten je od značky Veleda a je s měsíčkem. Já tuhle řadu s měsíčkem od Veledy používám hrozně moc ráda právě na naší
Anežku, protože úplně nádherně voní, používali jsme ji vlastně už od narození, takže i ta vůně je pro mě taková nostalgická a tenhle ten olejček můžete použít na víc způsobů. Dá se použít klasicky jako péče o tělo, třeba po koupeli nebo na čištění v oblasti plenek, případně na ošetření opruzenin nebo třeba ekzém a potom třeba na masáž nebo právě jako přísada do koupele. Tenhle ten olejček je parádní jak na malý miminka, tak třeba pro mě, když potřebuju pořádně namazat ruce nebo třeba nohy, takže samozřejmě i přesto, že je to kojenecký olejček, neznamená to, že ho nemůžete používat i vy. A za mě je tohle opravdu nádherná vůně, takže konkrétně tuhle tu řadu s měsíčkem můžu určitě doporučit. Co se týká značky Veleda, tak mám tady potom ještě jejich citrusový deodorant. Já už jsem tenhle deodorant měla několikrát, je to můj oblíbený produkt, protože po těch citrusech opravdu nádherně voní, je to taková přírodní vůně, skvěle funguje a je bez hliníkových solí. Jako další tady mám zubní pastu Broskev a Mango Rambas Marvis. Což je zubní pasta, která mě zaujala už na první pohled tím balením. Mimochodem má i krásnou papírovou krabičku, takže je to za mě i fajn tip na dárek. No a tahle ta zubní pasta posiluje zubní sklovinu, pečuje o zuby a dásně a neobsahuje fluorid. Na tělo tady mám potom ještě tělovej peeling, který je se zeleným čajem. No a pokud na moje videa koukáte pravidelně, tak asi víte, že vůni zeleného čaje mám moc ráda. Je to za mě i skvělá péče, protože mi přijde, že ty tělový peelingy i hodně tu pleť hydratujou. Taky vyhladí, zjemní a provoní pokožku a měl by se používat jednou až dvakrát týdně. Ty zrníčka peelingu jsou na mě tak akorát hrubý, že nejsou příliš jemný nebo naopak příliš hrubý, že by tu pokožku moc dřely, takže mi vyhovuje i z tohohle hlediska. No a poslední dva produkty, které tady mám, tak jsou na vlasy. Začnu šamponem, který tady mám od značky Jaya a tenhle ten šampon je určený proti lupům. Nejenom, že se zaměřuje na to, aby se ty lupy netvořily, ale aby vlastně z té pokožky šly i snadněji dolů a zároveň, aby se ta pokožka hlavy hydratovala. Tenhle šampon obsahuje zinek, je hypoalergenní, bez parfemace a snižuje produkci mazových žláz. Co se týká výživy, tak jsem z té veganské kosmetiky vybrala značku Olaplex a jejich intenzivní vyživující a hydratační masku. Já osobně mám značku Olaplex hrozně moc ráda a tuhle tu masku už jsem zkoušela v minulosti. A musím říct, že tak krásně vyživený a lesklý vlasy jsem neměla dlouho. Ta maska se nechává na vlasech působit 10 minut, což je možná trošičku delší doba, než jsme u těch masek zvyklí. Ale musím říct, že ten rozdíl je opravdu znát. Přijde mi, že jsou ty vlasy takový jako pevnější a dají se úplně skvěle rozčesat. Budu moc ráda, když mi dáte vědět, co na veganskou kosmetiku říkáte vy. Já si myslím, že ta skladba produktů u té veganské kosmetiky už je opravdu veliká. Takže budu moc ráda za vaše tipy a těším se na vás zase příště. Ahoj!